Takže čus lidi, já vás vítám u náboru do Studio Arrow a jsem tady s Nikem a Vojtou. Čus. Čus. A jinak je to nábor do nového studia, co se teďka vytvořilo. Vytvořil jsem ho já, tady supermajitel, tady nevím, protože ten ještě neví, co je to admin ani tak. Je divák. On to je... A YouTuber když tak není, to jest... No tak pro info. A já nevím, co říct dál. A ještě vám chci představit, pokud půjdete do mého studia, tak tady budou pokoje a jak budou ty pokoje, tak tady si postavíte pokoj, pokud jste v mém studiu, tak si postavíte svůj pokoj a může se tady natáčet, může se tady dělat cokoliv, pro mě griefování, samozřejmě. Počkej, pojď sem na chvíli, pojď sem a tady napiš tohle. Co? Tady na tu, tak. A ty? Nějaký barevný. OK. Ano. Okay, Popisku budete mít můj kanál. Nevydal jsem moc videí a když tak já jsem někomu zadal jsem účet, který, no nebudu říkat, a dal mi to kanál nějakého trapného kida, který mu bylo tak 5 let a prostě jsem začal tam natáčet, takže určitě dej odkaz do popisku, že ano? Nebyl jsi to ty ten kid? Ne, no, já jsem takovýhle videa natáčel, protože to je soukromé a to tak si klidně shlédni, to je před 5 lety to někdo vydal. Jo, a už můžeme postavit ten nábytek? A to by bylo teda asi vše. Jinak fakt, nekecám vám, pokud tady budete ve studiu, tak hnedka tady se prostě budou začínat dělat pokoje a pokud nebudou stačit pokoje, buď to půjde do podzemí, nebo budou vyšší a vyšší patra. Pojď sem, já ukážu že kdybych chtěl udělat něco vykopat, tak jestli to můžu ukázat. A někdy mi to cukne úplně takhle nahoru, že já takhle kopu a najednou cukne mi to takhle nahoru, úplně, jako kdyby nějaký... Tak to bývá. Jako kdyby jsem prostě nějaký úplně, jako kdyby mi nějaký, jako třeba mého brachy svouknul myšku. Sorry. Počkat, já mám žlutou. Tak pro toto video by to bylo asi vše a my se s váma loučíme, dejte like a pokud dáte dislike, tak si ho klidně dejte, ale napište, co se vám nelíbilo, jinak díky za zhlédnutí. Čau. Čus chlapíčce.